Lékaři z fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně se ohradili proti tvrzení, že léčba COVID-19 ivermektinem představuje experimentální léčbu, jak varují někteří odborníci. Sami tento lék používají jako podpůrný prostředek už několik měsíců, ovšem varují před jeho neuváženým použitím. V těchto dnech právě svatoanenská nemocnice připravuje klinickou studii, ta by jeho skutečnou účinnost měla prokázat. Lékaři v nemocnici u svaté Anny začali jako první v Česku používat ivermektin už loni na podzim. Od té doby ho vyzkoušelo zhruba 60 pacientů. Výskyt nežádoucích účinků je malý a považuje se za bezpečný. Dočasné ambulantní podání se v tomto případě jeví smysluplné a mohlo by těm pacientům pomoct. To jsou nejčastěji dneska pacienti, u kterých už klesá saturace, mají zápal plic nebo počínající zápal plic. A tady by to, že vlastně se účinkem tohoto léku omezí rozmnožování toho viru, mohlo situaci přispět. Ačkoliv je ivermektin primárně určený pro léčbu zvířat, Státní ústav pro kontrolu léčiv schválil jeho použití i k léčbě lidí. Označil ho za efektivní a bezpečný. Právě o to se nemocnice opírá. Proč se mu bránit a proč ho nepoužít? Aspoň dokud nebudeme mít třeba léky lepší. Pacienti by se měli spolehnout na svého pana doktora a ten pan doktor posoudí, jestli třeba tento pacient je vhodným kandidátem, třeba si ten lék třeba jenom vyzkoušet. Odborníci ze svatoanenské nemocnice i dál ale upozorňují, že ivermektin je pouze součástí podpůrné léčby a nelze ho považovat za lék, který umí příčinu onemocnění odstranit. A proto začali s přípravou klinické studie. Ta by měla prokázat jeho skutečnou účinnost. Vlastní studii chystá i fakultní nemocnice Brno. Dokud nebude hotová, nebude ivermektin pacientům předepisovat. Sám bych si ho nevzal a nikomu bych ho nedoporučil. První výsledky testů by měly být k dispozici v horizontu 4 až 6 týdnů. Jakub nakládal CNN Prima.